dobrý skin VTF. To Terminator? No. Ten je prostě v topu, no. No je decent, čekal jsem, že bude víc trash. Co? Kamo, oni prostě... Oni zase padli sem. On má insta taku. Jo, to můžeš mě... Já jsem dead asi. A, tak není vzadu, tak je tady. Nevím, počkej, tenhle týpek nebyl s tím... Co? Tady je týpek tam, jak jsem padal na ten house. Já jsem myslel, že byli duo s tím druhým, kurva. Už je v druhém, už je v druhém. Nevím, jestli jsou dva nebo jeden, kurva. Jdeš sem? Jo, já už tady sem vole, že jo. My jsou nahoře, my jsou nahoře. Nejsou, úplně nahoře. To vole, píčem. Jsou pod náma, jakoby tady. Aha, no to jsou úplně dole, vole. Počkej, já jdu z druhé strany. Počkej. Mám zeď? Ne, a záda. Nevidím ho. Nice. Easy. Co dělá jako pičo? Tam 150 HP, vole, já to nemůžu zachodit. Tady se nás stavět. Jeden je pod... Nebo, to slyším tebe. Mám pocit, že jeden je pod tom, pod mostem. On je klidně možný, že ten jeden flankuje. Kokot, fakt, je možný. Ne, jeden je pořád tam nahoře, a nejde ten druhý. Jsou tam oba u sebe. Jo, jsou? Jo, ušli dolů někam, nebo nevím. Ale jo, je tam... na druhý střeše. Jdem tam? Jdem. Jde na druhý střeše, já už ho vidím. Tam hned vedle. Píčo, co má zahaj, ale kámo. Top 5? Nice. Druhý je tady, jo? Jo. Tam, ne, nemám z matra, kurva. No píčo. No mě spraje ten druhej, kurva. Nemám shieldy ani matra. Jedno smakne. 105 znova. Kamo, oba 105 do piči. Běž nahoru. Cracklej znova. Kamo, oni nic nemají. Tak, kokoti. Čuráci, kurva. Brý, máš tady modrou taku. Hej, jdou tejpři, už jsou na hangáru, věl, tak a ti nenajebou hlavně. Idiot. Gorilla mi lootu! Bacha! Mě sprejou dva týmy do piči zase. Jo, to je aura krekla. Pojď sem, pojď sem, pojď sem! Tam dělat, kurva! Pojď sem. Oni o tom neví. No to teď už ví. Počkej, já ti nechám boxy. Já jsem v kouně, ne, ty to. Ty to prostě editneš. Jo, to je ono, oni neví. Jo, oni neví. Měsíc, ostra, co ty děláš, můžeš mi to říct? Čekaj, mě taky střílel, dělej, čiluj, čiluj. Ne! Chilluj. Dobrý den, jsme ready. Tak mě taky stříleli, já pak jsem jednoho krekl. Jo, celou dobu tě stříleli. Krek! Si... Mě to nastaví, ale... Krekla znova! Ty pičo! Kamo, já vůbec... Já absolutně nevím, jako kam mám jíst, kde se ho vyříci. U mě nahoře! A nemůžu fight 1 v 2, ale... Kamo, kreklí! Kamo, to dává boby!
Nevidím ho. Bacha, bacha. Nok, pojď, pojď, pojď. Bacha, někdo nás snipí, jo? Komu to dává strašný bomby ta čárčka, ty kokot. Nice, ty máš zlatou, nice. Hej, máš nějaký brok náboje do ARK? Já nic nemám. Mám 500. Někdo nás střílí, nevím kdo. O, jo, tady někde je dole. Tady někde jdu pode mnou. Jo, vidím ho. Já jsem dostal snipe, nebo co se jako stalo? Já nevím, jestli... Ty pičo. Na, ty jsi flopra. Já nevím, jestli jsem dostal snipe, nebo oni dalkou bombu, kámo. Snipe nás dva týmy, ale mně přijde. Mě napojou. Jo, jo. Dodolu, dodolu, dodolu. Pojď tady udělat box dole. Už je u mě, už je u mě, už je u mě. Kde seš, vole? Tady, vedle tebe. Úplně no, jako můžu, no. Pod on se knock lapou. Tady byl. To je kokot. Minus 55, ale co to je za damage? Minus 80. Dobrý, tak teď mě ten damage trochu zklamal. Já budu po 90 kladu. Kde? Já budu jenom sprayovat. Já ti budu sprayovat jenom jeho box. Ty pičo. Nebylo, tak pomoc! Easy. Tak zveš, ne? Mě nemá žádný hápka, kurva. Pičo, já jsem se mám posral teď. Dostal trochu. Jo, krenkle, kámoš. Oni mají ty krystaly jeblý. Chilluješ? Mě replacenul. Dostal kr... Dostal stopare, pušni ho. Nice. Ten druhý je krach, jo? Trevisko. OK, jsou tady nějaký hápka. A tady, u mě. To počkej, to je někdo jiný. Jo, to je někdo jiný, to je někdo jiný, chilluj. Já chillu, ale nemám moc hápek. A... Dostal 80 nebo kolik? Nice, já jsem. Nemám moc hápek, kurva. Zpátky, pojď vedle. Já on to replacenu, bacha. Já jdu zkusit jít nahoru, Já jsem nahoře, jsem nad něma. Pojď jenom dolů. Teda nahoru, co malo. Ne! Dobrý kamo. Co mám za movement? Trefl mě? Dobrý, chillu. Dostal jsem hit. Vůbec nevím, kde jsou. Taky ne. Celý bolek nejebanej, ale. Tohle jeden. To je kokot, tam. Tady vedle. To je nenáš. Oba málo. Kreklej. Nemám stěnu, do píči. Přebím 50. Bože, jeden má 72, druhý minus 111. Já vím, ale tak oni utíkaj, že jo. U mě? Jde pryč zase. Au. Máš ho? Jo. Dobrý. U mě je druhý někde. On byl nade mnou. To mám potřebu nějaký hápka do piči. Bacha, to je to jeho box, pojď vedla. Jo, já beru za medkit. Prostě nemůžu fightit se 150 hápkama, kurva. Kam šel jako ten typek? To jde na high. Já tak není. Ano, tak on. Jo, je tady! Kde? Nahoře? Jo, na high, na high, přímo. Já nemá bounce pad nic. Ah! 36? Buďte, já jsem v piči, nejsem tam, jo? Ne. Já nemám hápka. Kde je bounce pad? Já nemám hápka. Tady. Au! Du. Spremu. Jde nahoru. Dead. Chillen to. Sorry, já jsem potřeboval hápka. Top je. Kurva.
A druhý bounce pad, no. Spravil ti, ha? Aha, nejsou za ně, ale. Macha, spravil tě, ten můj. Bounce pad 0, minus 70. Bacha, je u tebe, jo? Je po tebou. Ten, co krankuje, minus 60. Podkoval jsem ho. 54 krdink. Jo. Spravil ho. Bacha, jde tam druhej. Cracklej druhej. 43 crack. Druhej je na hit, druhej je na hit. Dát, GG's. Dobrý, bro. Easy shit.